Ježišmarja, já se s tebou fakt rozvedu, to snad není pravda už. To už není normální s tebou. Jsi blázen nebo co? Nemůžu být právě už máčný. No, to bych taky ne. S tebou se prostě nedá normálně domluvit na určitý věci. Prostě nedá. I nepřímá expozice tabákovému kouři vás může zabít. Na následky pasivního kouření v České republice zemře ročně 3000 lidí. Jedním z nich můžete být i vy. Státní zdravotní ústav. Strážce vašeho zdraví od roku 1925. SZU.cz